Den. Nacházíme se na sídlišti v Kladně, na ulici Karla Tomana. Škoda, že máme dneska tolik sněhu, protože jinak tato lokalita je plná zeleně. Za mnou se nachází panelový dům, ve kterém je byt 1+KK k prodeji, který bych vám ráda nabídla. Pojďte se mnou podívat. Velice útulný byt se nachází ve čtvrtém patře 8-patrového panelového domu a je o dispozici 1+KK o obytné ploše 35 metrů čtverečních. Z přístupové chodby je vstup do prostorného a slunného obývacího pokoje, který je dominantou celého bytu a je orientovaný na jihozápad s výhledem do klidného vnitrobloku, který je plný zeleně. Kuchyňský kout je vybavený novější kuchyňskou linkou se sporákem. Je důležité upozornit na nízké měsíční náklady a hlavně na skutečnost, že byt je v družstevním vlastnictví s možným okamžitým převodem do vlastnictví osobního. To znamená, že koupi bytu lze financovat hypotečním úvěrem a kupující neplatí 4% daň z nabytí nemovitosti. V bytě je původní jádro. Koupelna je s malou vanou a toaleta je potom samostatná. Jestli vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat a ráda se s vámi domluvím na prohlídce bytu.